Zdravím vás, přátelé, zdravím vás, lidičky, zdravím vás, duše, zdravím sama sebe, zdravím Pána Boha, zdravím anděly, zdravím úplně všechno, čeho jsme součástí. Teď bych vás v tuto chvíli i sebe vyzvala k tomu, abychom si dovolili tady jen tak být, načítat, přijímat, naslouchat, a rozvíjet se, obohacovat se o ty informace, které přijdou a nechat to všechno opravdu jen tak plynout. Proto se dnešní sdílení jmenuje Nech to všechno na Bohu a nech plynout čas, protože všechno se samo vystříbří, jak se říká v pohádkách, v ten správný, požehnaný, vesmírný okamžik. A to je opravdu na tom to nejkrásnější, když se nad tím zamyslíme a když se takhle naučíme vlastně žít, nebo když přijmeme tenhle způsob života. Samozřejmě to neznamená, že budeme sedět a nic nedělat a čekat, že se všechno bude dít úplně samo. I když je takhle, by to třeba šlo. Ale je tam nutný ten pohyb v tom prostoru, to prožívání, zažívání, to uvědomování si, to poznávání vlastně toho, proč se věci dějí a napojování se vlastně na to víc a učení se vypínání té mysli naprogramované, přeprogramované, kterou máme. A když tohle všechno tak nějak projdeme, tak pak vlastně dojdete do takového stádia, že zjistíte, že všechno se ukáže v ten správný okamžik, že vlastně i to, na co čekáme, nebo to, co si přejeme, takže přijde takové, jaké to má být. Nemusí to být úplně přesně, jak vlastně si to představujeme, tak jak prostě my máme rádi tu krabici a do té krabice cpeme všechny ty naše požadavky, ty chtíče, takové ty vize a to a to a to. A takhle přesně to musí být. Ač se mohou dít věci přesně tak, jak si je vysníme, naplánujeme, vychtíme, mi tam přišlo takové zvláštní slovíčko, takový ten chtíč toho, že takhle to prostě chci, tak takhle to prostě bude. To je ego, které z nás krásně mluví a jinak to vlastně nejde. A pak je tam otázka vlastně toho, jak jsme schopní se adaptovat změnám, které přicházejí. A já bych ještě uvedla i slovíčko příležitosti, které se nám vlastně ukazují. Protože mnohdy je to přesně o tom, že když se něco děje jinak, tak je to příležitost to prožít jinak, jít trošku jinou cestou, třeba oklikou, protože to nemá být ta přímá, nalajnovaná cesta, tak jak my to vlastně chceme, nebo to naše ego. A nejkrásnější, i teď se mi to vlastně dělo dneska ráno, proto na to natáčím tohle sdílení, protože jsem si říkala právě včera nebo předevčírem, že už jsem dlouho nic netočila a říkám se, tak není co, tak nebudu točit, proč bych dělala něco, co necítím. A dneska to přišlo, říká, tak to zapni, tak sdílej, pošli to dál. A přesně o tom to je, dělá to, když to cítíme, hlavně když to je takové napojené, intuitivní a krásně plynoucí, takže sdílím, protože taky jsem tady řešila takovou otázečku toho, zda se něco uděje nebo ne. A byl tam takový otázník, že jsem si říkala, že se nejsem úplně jistá, jestli jako si přeji, aby se to událo, ještě tam byl nějaký podtext k tomu. A přišla mi tam úplně taková myšlenka zčista jasná vlastně, nech to na Bohu. A to bylo krásné, protože já v tu chvíli jsem to vlastně úplně pustila. Nechala jsem to jít. A v tu chvíli to ze mě vlastně spadlo. Že já už jsem to neřešila. Já říkám, je to pravda, jestli se to má udát, tak se to uděje, tak jak to bylo naplánováno. No a pokud se to nemá udát, tak se stane něco, co vlastně tomu této události jakoby nezabrání, ale bude to jiná událost, jo? Prostě se to neuděje. A to bylo úplně úžasné vlastně, že jsem jako prostě to, jenom tady tohle myšlenkou nech to prostě na Bohu. Vlastně pustila úplně z toho svého nitra, z té svojí hlavy.
už jsem to potom neřešila. Říkám, tak počkám. A ono většinou se tyhle ty věci dějí fakt rychle, že během pár okamžiků, když se jedná o něco specifického zrovna teď, tak vlastně ta odpověď jako přijde. Já jsem se tak pousmála, když už jako se to, ta informace ke mně dostala, že teda to tak nebude. A já říkám, jo, tak to tak nemá být. A to je na tom to nejlepší, prostě když to přijmeme, ať to je nebo není, to je jedno, tak vážně se nám tak uleví, přestaneme žít v tom takovém, takhle to má být, takhle jsem si to naplánovala, takhle to vlastně očekávám a tak to prostě musí být. Takhle ten vesmír a to dění prostě nefunguje. Oni mají rádi lehkost, mají rádi světlo, když vidíme to světlo a když se necháváme unášet tím proudem té vody, která nás vlastně vede pořád stejným směrem a to je pořád kupředu. A to je jedno, kde to je. Prostě teče. Teče a my tečeme s tím. A když se snažíme prostě tam v tom, v těch peřejích, když se něco děje, tak jít doleva nebo doprava, tak je to těžké. Nebo když se snažíme jít zpátky, zpátky prostě nejde jít, nepotřebujeme jít zpátky. Všechno, co už jsme zažili a už je dobré to pustit. Máme ty zkušenosti, máme ty znalosti, máme ty vědomosti. A to stačí, to stačí. A přicházejí nové znalosti, nové prožitky, nová uvědomění, nové zážitky, nové rozvíjení, nové poznávání, nové uvědomování. A tohle to je opravdu takové gro mi přišlo toho všeho. A teď je na nás, jak moc se s tím budeme buď prát, anebo jak to přijmeme, že opravdu život je plný překvapení a změn a že ne vždycky všechno bude podle nás, tak jak si to my chceme naplánovat, udělat, prožít. Prostě někdy ta okolička bude, aby nám vlastně vesmír ukázal, tak dívej, tady máš jinou situaci a teď si prožij tady toto. Ať jsme připraveni nebo nejsme, to je jedno. Prostě tady to máš, tak pojď a ukáž. A opět na tom, že něco opravdu chceme po svém, je hloupé, bych řekla. Je to rozdíl od toho si něco opravdu vnitřně požehnaně přát a posílat tomu vesmíru jako takové krásné, jemné, něžné přání a nebo prostě žádat, takhle to chci, protože takhle to prostě musí být. A je to přesně tak, když to vlastně odevzdáme tomu Bohu, tomu vesmíru, tomu zdroji, tomu všemu, i nám vlastně. Prostě to necháme prostě jenom tak být. Necháme to být, nebudeme na tom lpět, nebudeme se snažit to nějak pochopit, nějak vyřešit, nějak ohmatat, nějak tomu přijít na kloub, nějak to tak jako zařídit. Prostě to vzdáme se toho a fakt necháme prostě i ta myšlenka, prostě nechám to na tom Pánu Bohu, že jestli to má být, tak to bude, jestli to nemá být, tak to nebude. A takhle to prostě přijmout. A smířit se s tím, teďka hodně mi tam skákalo za poslední dva týdny slovíčko smíření, mír, takové to nacházení toho míru sám sobě, takový ten prostě klid. Takové to, jo, máme to nahoru a dolů a když jsme dole, tak je dobré vyčkat taky, protože ono se to všechno potom ukáže, proč jsme jako dole. Vždycky to má nějaký svůj význam, znamení, je to znamení něčeho, že něco přichází, že si třeba máme ještě něco uvědomit, že to není vlastně všechno a zároveň je to všechno. Ale to poznávání, sebepoznávání, vše poznávání je takové nekonečné. A za mě to je o tom, za to všechno, co se to tady děje, tak je to o tom uvědomit si to, že to všechno plyne a že my máme v moci vlastně to, jak si to prožijeme, to, jak moc to budeme hrotit, to, jak to necháme plynout, to, jak si to užijeme, to, jak
se z toho poučíme, jak se probudíme, bych řekla. No a jak se to udělat jednodušší, tu cestu, protože ona je jednoduchá. A je krásná, je fakt, máme možnost si vybrat, zda se budeme zaměřovat na to dobro nebo to zlo, zda se budeme dívat na to dobro nebo to zlo, zda v sobě budeme otevírat to dobro nebo to zlo. Všechno je součástí nás, každého z nás, to je jedno, jak to prožíváme, prostě všechno je součástí nás, toho, jak to teďka máme. A to je dobře. A to je dobře, protože tohle je ta jedinečnost, ta jedinečná cesta každého jedince, každé té duše v tom těle. A tam to je takové, jaké to je. To je jedno, jaké to je. Každý si tu přišel něco prožít, něco si uvědomit, probudit se z toho sna. A nebo naopak zase usnout. Ale máme si uvědomit vlastně to, co v nás vyzařuje tu lásku a co nám dělá dobře. A máme si uvědomit to, co nám dobře nedělá. A pak dojdeme vlastně k tomu, že člověk začne trošku více zvažovat ta slovíčka, která vypouští ven. Ta slovíčka, která přijímá do svého mozku, do své hlavy, do svých buněk. Jo? Kódování vlastně tady téhle stránky. Schránky, stránky, ano. A pak je to vážně o tom si vybrat. Možnost volby, definitivně možnost volby, co budu říkat, co budu poslouchat, co budu sdílet, co budu přijímat, co budu rozvíjet sám v sobě. Protože to, čemu věnuje pozornost, tak to roste a ať je to dobro nebo zlo, tak to je přesně ono, to je takové, jaké to je. Ale je to vždycky možnost volby a to svědomí, to vědomí s tím vědomím, to ví, co potřebuje, aby mu bylo dobře. Ta duše tam ví, co ona si přeje prožívat tady v tomto světě, vesmíru, v tomto tvoření, aby se cítila lehce, příjemně, požehnaně, božsky, šťastně, spokojeně, klidně. Jo, sama sebou, aby tady naplňovala vlastně to, co má naplnit. A přesně o tom to tady prostě je. Takže si z toho vemte každý, co potřebujete. Já si z toho beru to, co jsem potřebovala říct sama sobě. A přeji si a přeji ti, ať se ti krásně žije. Ať se ti krásně prožívá každý okamžik, každého dne. Ať se ti krásně tvoří to všechno, co vidíš a to, co uvidíš a to, co budeš žít a to, co si budeš uvědomovat. Ať je to v té lehkosti. Teď tady koukám na ten krásný, úžasný strom. A velice lehce, jemně se hýbou některé lístky. Až je to takové nepatrné. A umět se takhle pozastavit na chvíli a nacítit se na to, tak si uvědomíte, jak vzácný ten okamžik je, když se něco hýbe opravdu pomalu. Hlavně my v sobě zjistíme, jak jsme schopni zpomalit. A umět si tady toto opravdu vychutnat, nasát tu energii toho okamžiku, toho klidného okamžiku. Toho opravdu teď a tady, ale toho tvoření vlastně. I v tom klidu se tvoří to všechno kolem nás. Ten strom je úžasný, na konci ho uvidíte, vyfotím ho. Nebo ho natočím, ať vidíte, jak se krásně hýbou ty lístky. Takže je takové sdílení pro dnešní sdílení. A klidně mi napište do komentáře, jak to vnímáte vy. Zda se vám to daří napojit se na sebe a uvědomovat si, co říkáte, co cítíte a co teda na základě toho žijete. A klidně mi napište, co by vám udělalo třeba ještě jako líp.
dobré se pozastavit na tu otázku, vlastně, co můžu udělat, abych se cítila lépe. Tak ho ráda toho. Krásné žití a bytí.